Matěj Havlas po premiéře v reprezentaci mužů. Matěj, jak jsi užil ten první zápas? Tak je to prohra, což je škoda. Mrzí nás, že jsme neurvali vítězství, ale jako premiéra si myslím, že jsme si to ošahali slušně. Až na ten začátek nějaký, tak potom si myslím, že jsme se chytali tempa a zvykli jsme se na něj. Vy jste hráli v lajně vlastně čtyři hráči, kteří jste vybojovali zlato na mistrovství světa juniorů v Brně. S váma tam byl Martin Kisigete. Jak probíhala vaše spolupráce a jak vám to klapalo z vašeho pohledu? Tak myslím, že Kisi nás s tím proved dobře. On prostě manažoval nám to tam jako ten nejzkušenější a radil nám, takže myslím si, že nás proved a měl to stoupající tendenci, což je pozitivní. Když poprvé běhl na hřiště do zápasu proti Švýcarům, pocitoval třeba nějaké větší rozdíly oproti tomu juniorskému reprezentačnímu týmu? Tak věděl jsem dopředu, že to tempo bude vyšší a že to bude víc se hrát na jistotu na tom balónku, a takže jsem to pocítil hned v prvním střídání, ale potom jsme se s tím, myslím, celá lajna i jako s klukama srovnali a bylo to lepší. Kde byl dneska ten zlomový moment v zápase? Byla to asi ta druhá třetina? Určitě druhá třetina. Za mě rozhodly ty dvě přesilovky, které tam byly. Vlastně myslím si, že jsme chvílema měli na vrcha a tohle nás vyřadilo z našeho tempa, z naší hry a Švýcaři to obrátili ve svůj prospěch. Zítra vás čeká měření se Švédskem. Jak se těšíš na utkání proti hráčům, třeba proti nejlepšímu hráči světa Kimu Nilssonovi? Tak uvidíme, jak trenér zamíchá se sestavou, jestli zamíchá, nezamíchá, ale určitě měřit se s kýmkoliv tady z té top trojky je skvělá zkušenost, absolutně vlastně lepší zápasy se hrát ani nejde, takže těším se moc.